Čau, zdravím vás u nového videa. Dneska je tady se mnou Fila. Šikmoky messy lidi. A šikmoky felajny. A Georgem kluky naučit fotbal. Hele lidi, já si myslím, že po dnešku ze mě Práža udělá hvězdu lidi. Já si myslím, že od dneška se vyseru na večerku a budu hrát fotbal. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet, takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoň na zvoneček a sleduj spoko kluka, co má rád srandu. OK, hele kluci, první základ fotbalu musíme si mě přihrát. Přihrávky, co to je, ale... No, já bych se chtěl naučit něco profesionálnějšího, tyhle. Jakoby nemusíš mu jít tak úplně narvat, ale dobrý. Hoši, trochu tréninku a budu z vás profíci. Hele, kluci zatím trénujou, zlepšují si přihrávky, ale pod mým vedením se i z nich stanou profíci, žádný problém. Jdem na to. Hele, hoši, jednoduchá věc. První, nesmíme míč kopat do vzduchu. Okay. Musíme ho držet na zemi. Vidíte lidi, stačí dvě slova ode mě a z kluků kopou to vzduchem, stávají se z nich profíci, takže výborná práce. Takže se dostanu do bety! Takže, kdo budete chtít individuální tréninky, za mnou bude z vás taky Messi. Druhá disciplína. Budeme slalom mezi kuželama. Aloši, týmovej talk, jo. Důležitá věc, je to všechno jenom v hlavě, vole. Vy to v nohách máte, já to vím. Důležitý je prostě myslet na to, soustředit se, dejchat, a vědět, že jste prostě ultraborci, jo? Okay, ale máte nejlepšího kouče, ale to nemůžete to posrat. Tak tohle jo, tohle jo. Bude světový, vole. Jdem na to, vole, jdem na to! Hej! Výborná práce, říkám všechno jenom v hlavě. Hej, Luky, jako ty věci, co jsem mě naučil, ne? Nejsou moc profesionální, já bych chtěl se naučit něco lepšího teda. Ještě něco lepšího bys chtěl, no, třeba nůžky. Hele, můj kámoš Ronaldo mi to minule ukazoval. Okay, vyhodíš míč, přihneš a jde to přímo do šibenice. Jednoduchý. Okay. Jednoduchý. Jednoduchý. Jakoby pro tebe určitě, máš propi trenéra. Tak to je jasný, že jo. Já to můžu? Jdem na to? Jo. Jako nechci nic říkat, ale asi jsem lepší, no. Kdo z vás dvou dá dřív gola, tak vyhrál. Ten, kdo prohraje, tak máme tady v Mostě kladivo, který lítá někam nahoru. Tak takže... to ne, lidi. Vychytala se mi oba dva. Myslím si, že by oba dva měli radši zůstat ve večerce. Na fotbal nemají. Je to tam, lidi! Fílo, si vítěz. Hezky, dobrá práce. Tomáši, tebe čeká kladivo, no. Bravo! Proč já vždycky musím mít ten vodný a skočit na takovýhle hovno? Neboj,